Ty pracuješ samozřejmě s individuálními sportovci, jak už jsme se bavili o Jirkovi Lehečkovi, ale byla to třeba i Eva Samková a další. S Evou Samkovou jsem vlastně pracoval v rámci toho týmu snowboardáků, ale ne jednak jedný. My jsme měli, já dělám vlastně s Hopjakovou, jo, to je druhá naše nejlepší, a s Evou Samkovou já jsem pro ně dělal nějaký seminář, vlastně, kde se odhalili ty jejich talenty i pro ty ostatní snowboardáky. Ona už není Samková, teda Adamčíková, ne, že jo? Jako, ale musíme jí držet palce, aby všechno jako šlo, jo. Takže, dělám třeba, to je docela jakoby zajímavý, dělám se čtyřma kapitánama, jo, prostě třeba Veronika Malá je kapitánka repre našeho vlastně vázený, nebo dělám vlastně s kapitánem Dynama Pardubice v hokeji, Patrikem Poulíčkem, a to je docela zajímavý, protože ty toho člověka koučuješ jako individuálního sportovce, ale i jako lídra, jo. A tam se dá hodně věcí z toho biznisu, co jsi na to ptal, využít i pro ten tým. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.